Ve 12 disciplínách soutěžili milovníci koní a sportu poslední srpnový víkend v rámci 11. ročníku Grand Prix Hradec Králové v Malševicích. Závodu se zúčastnili desítky jezdců z celého Česka. Jezdci se svými koňmi zdolávali výšky překážek i od sobotních dopoledních hodin. V 10 hodin například odstartovala soutěž ve dvoufázovém skákání 100 až 110 cm. Vítězství se v této kategorii odnesl Josef Riedl se svou čtyřnohou parťačkou Korunou 1. Nicméně soutěžní disciplíny si organizátoři připravili po celý den. V neděli pak závody v parkouru vyvrcholily hlavními disciplínami, a to cenou primátora města Hradce Králové. Letos se Grand Prix v parkourovém skákání uskutečnilo už po 11.